Service Zlín 20 let. Všechno nejlepší. K 20 nám Prax Servisu Zlín všechno nejlepší. Všechno nejlepší k 20 nám Prax Service. Přeji všechno nejlepší k 20 nám Prax Servisu. 20 let Prax Service Zlín. Všechno nejlepší. 20 let Prax Service Zlín, všechno nejlepší. Firmě Prax Service Zlín přeji všechno nejlepší 20. výročí. K 20. výročí Prax Servisu všechno nejlepší. Všechno nejlepší k 20 letému výročí Prax Servisu Zlín.